Strana 34. Před druhým cvičením vidím žlutý rámeček, který nám ukazuje, jak máme počítat písemné násobení jednociferným činitelem, ale vidím zde nějaký náročnější postup. Pojďme si ho představit na videu. Takže písemné násobení jednociferným činitelem. No a ten příklad, který tam byl, 947 krát 8. Začínáme ze spoda nahoru. 8x7 rovná se 56, jak se mi to sem vejde? Číslo 6 napíšeme pod jednotky. No a co s tou pětkou? 5 přičteme později k desítkám. Jsem zvědavý, kdy bude to později. Takže zapíšeme jenom pod jednotky a pětku později. Násobíme desítky. 8x4 rovná se 32. Aha, teď je to později. 5 přičteme k desítkám. Takže 32 plus 5 rovná se 37. Číslo 7 napíšeme pod desítky. Ano, násobili jsme desítky. A ta trojka. 3 přičteme později ke stovkám. Jasný. Tak a teďka budeme násobit stovky. 8 x 9 rovná se 72, nezapomeneme na později. 3 přičteme ke stovkám. 72 plus 3 rovná se 75. A nejdříve zapíšeme pětku pod stovky a číslo 7 pod tisíce. Takže výsledek 7576. Takže opět tím jedno, jednociferným činitelem násobíme nejdříve jednotky, potom desítky, potom stovky. No a pojďme si to ukázat do druhého cvičení. Tak, ze spoda nahoru nejdříve jednotky. Čtyřikrát, dvě rovná se osm. Bez dva. Jednociferný, to se mi tam vejde. 4 tři 3 rovná se 12. Pozor, 12, jak to tam bylo? Zapíšeme dvojku, jedničku přičteme později. 4x8 rovná se 32, a teď je to později. Plus 1 rovná se 33, 1 trojku podstovky, další trojku pod tisíce. Výsledek 3328. Další příklad. 9x9 9 rovná se 81. Jedničku napíšeme pod jednotky, osmičku připočítáme později. 9x7 rovná se 63 plus 8, já si to trošku škrtnu, 63 plus 8 rovná se 71. Jedničku napíšeme, sedmičku přičteme k vyššímu řádu, čili později. 9 krát 4 násobím stovky, rovná se 36 plus 7, rovná se 43. Nejdříve 43 jednotky a 43. Výsledek 4311. Hm, tohle už je náročnější. Tak prosím vás, tužka papír. Buď vypočítejte všechno, anebo si vyberte příklad. Vypněte video, přerušte ho a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, do práce. Tak, máme. Tak, kdo jste si vybral? A já si nejdříve teda zkontroluji, jestli to, co jsem počítal já, je správně. Tak, a teďka, kdo jste si vybral tady? UBčka. 7 x 3, 21, dvojku napi, jedničku napíšeme, dvojku přičteme, 7 x 1 rovná se 7, plus 2 rovná se 9, jenom devítka, 7 x 6 rovná se 42, odzadu dvojka čtyřka, 4291 a teďka tady 5 x 6, 30, 0, napíšeme, trojku připočteme, 5 x 9 rovná se 45, plus ty 3, 48, osmičku napíšeme, čtyřku připočteme, 5 x 5, 25, plus 4, 29. Tak, a kdo jste se podíval na C, tak tam jsou tyhle ty výsledky. Máte? Máte to správně? Dobrý, tak ještě prověříme další příklady. Takže si vyberte nebo všechno vypočítejte, přerušte si chvíli video a zase vám za chvíli ukážu výsledky. Tak, poctivě jste počítali, tak se na to podíváme. Tak. 3 krát 9,27, 27, sedmičku napíšeme, dvojku připočteme, 3 x 927 to samé, ale dvojku připočteme, 29, devítku napíšeme, dvojku připočteme, 3 x 9, 27, plus 2,29. tak a zapíšeme pěkně posloupečky, 2997. Hu, 8 x 6 rovná se 48, osmičku zapsali, čtyřku přičetli, 8 x 7, 56, ty 4 rovná se 60, 0 napíšeme, 6 připočteme, 6, 6, 6, 8 x 8, 64 plus 6, 70. Tak, teď jsem ještě propočítal to D, ano a to E už si zkontrolujte sami. Jestli už máte tohleto, správně. Jak si myslím, že jste začali opravdu dobře a můžete si říct, že už začínáte umět počítat písemné násobení jednočciferným činitelem.